Zdravím vás, vážení a milí. Jmenuji se Jakub Hejret a jsem lektorem Shincheonji, církve Ježíšovy. V současné době připravujeme biblický kurz, který je vhodný pro všechny, kteří chtějí poznávat Boha. A také pro všechny věkové kategorie, od 18 do Mojžíšových 120 let. Tento kurz je také vhodný pro všechny hledající a věřící, kteří jsou začátečníci, nebo i pro ty, kteří chtějí prohloubit svoji víru a udržovat svůj vztah s Bohem. A také pro ty, kteří hledají smysl života a chtějí doopravdy poznávat sami sebe skrze Stvořitele. Co nám může Bible nabídnout? Můžeme poznávat do hloubky více Boží srdce, srdce ostatních a Boží lásku k nám i k veškerému stvoření. A můžeme se také rozhodovat s Boží moudrostí. Věřím, že každý z vás si v těchto kurzech najde to, co možná ještě nenalezl. Věřím tomu, že tyto kurzy mohou oslovit každého z nás. Co vám chceme nabídnout? V úvodních lekcích se podíváme na téma obrazného jazyka. Ve středně pokročilých lekcích se podíváme na jednotlivé knihy Bible. A v pokročilých lekcích se podíváme na knihu Zjevení. Začínáme 14. března. Srdečně jste zváni a moc se na vás těšíme.